Když je diskriminant kvadratické rovnice větší než 0, tak víte, že pak ta rovnice má dva reálné kořeny. Dva reálné kořeny. No, když je potom diskriminant, když je diskriminant nulový, tak je tam jeden dvojnásobný reálný kořen. Tak. No a pokud je diskriminant menší než 0, tak neexistuje žádný reálný kořen, ale jakmile začneme řešit rovnice ne v oboru reálných čísel, ale v oboru komplexních, tak mezi komplexními čísly už existuje takové x, které by požadavek splňovalo, aby ta rovnice platila, a pak budou dva kořeny komplexní. Dva imaginární, protože to budou čísla nereálná, dva imaginární kořeny. Tak. A navíc plně bude platit, a to za chvilku vidíte, že to jsou čísla, to jsou navíc čísla komplexně združená. Komplexně. Takže ty kořeny jsou komplexně združené. Což je docela dobré, že se to dá potom snadno. Že taková kontrola, jestli nám to vyšlo, může být také to, jestli ty čísla jsou opravdu komplexně združená. Takže podívejme se. Postup, jak bychom řešili tohle rovnici, postupujeme stejně jako jak jsme na to zvyklí, vypočítáme napřed diskriminant. To je, víme, že b na druhou méně 4ac, takže jenom dosadíme. B je méně 2, takže b na druhou je 4. A méně 4 krát 5 krát 1. Tak, kolik to tady je? 4 krát 5 je 20, 4 méně 20, to je méně 16. No, takže kdybychom řešili v reálných číslech, už bychom řekli, nemá žádný reálný kořen. Bezva. No, ale my řešíme s neznámou v oboru komplexních čísel, takže s tím se nemůžeme spokojit. No, co dál víme? Že ty dvě řešení jsou vždycky ve tvaru méně b plus minus odmocnina z d lomeno 2a. No a to je právě ten důvod, proč také v oboru reálných čísel to řešení neexistuje, protože jakmile jsme dostali záporný diskriminant, tak odmocnina záporného čísla není reálné číslo, ale právě už číslo imaginární. Takže my chceme zjistit odmocninu z diskriminantu. Čemu je rovna odmocnina z méně 16? Takže chceme zjistit odmocninu z diskriminantu, což je tedy odmocnina z méně 16. No. A když se na to podíváte jako úplně tak nejjednodušší, co by vás mohlo napadnout, je, že máme jako, že tu 16, minus 16 rozpíšeme jako minus 1 krát 16. A to si rozepíšeme jako odmocnina z minus 1 a odmocnina ze 16. No. A teďka tady máme dvě možnosti. Protože odmocnina ze 16 je buď čtverka nebo minus čtverka. Jo, i když minus čtverku umocníme na druhou, zase dostaneme 16. Takže první, když dostanu tu čtverku. Odmocnina z minus 1, to je ičko, protože i, to je takové číslo, které když umocníme na druhou, dostaneme minus 1. Takže máme 4i. No a druhá odmocnina, to by bude méně 4i. No a i kdybyste zapomněli na to, že minus čtverka je také odmocninou diskriminantu, tak naštěstí, tak jak je to uspůsobeno pro to reálné řešení, tak tady jste zvyklí na plus minus, takže i tak vám nakonec to druhé řešení tam dostanete. Tady, protože tady, když dáte to minusko, tak zase dostanete minus 3. Takže teď už můžeme dosadit. Dostáváme x1, 2 se rovná méně b, to je co? Bčko je méně 2, takže méně b je 2. Plus minus 4i, plus minus 4i, lomeno 2a, což je 10. No, a teď kdybychom to chtěli teda převést, abychom viděli, abychom viděli tu složku.
reálnou, tu část reálnou a imaginární, tak máme dvě desetiny, to můžeme přepsat jako jedna pětina, když zkrátíme, a plus minus dvě pětiny, plus minus dvě pětiny i. Tak. No a to je řešení. Takže bychom, správně bychom samozřejmě napsat k se rovná, a teď ty kořeny by byly dva, jedna pětina méně dvě pětiny i a jedna pětina plus dvě pětiny i. No, a jak vidíte, je splněn ten, je splněno to, o čem jsme mluvili na začátku, že ty imaginární kořeny jsou komplexně združená čísla. Jednou je ta imaginární složka plus dvě pětiny i a jednou